Pro výrobu papírových trubiček potřebujeme list novin, izolepu a nůžky. Ustřineme si kus izolepy a nachystáme si bokem. A teď přijde to hlavně. Vezmeme novinový arch a začneme ho postupně kroutit. Musí se začít rožkem. A mezi prsty ho plnuje tak dlouho, až se začne sám ochotně natěsno rolovat. Když k tomu dojde, tak ho teď takto opatrně mezi prsty pokračujeme v rolování dál. Teď si musíme pomáhat oběma rukama a motáme takhle po úlopříčce. Celou dobu si snažíme o to, aby ta trubička byla co nejpevněji namotaná. Čím volněji to namotáme, tím menší pevnost bude mít výsledná trubička. Takhle ji domotáme až do konce a volně činící rožek zajistíme izolepou, kterou omotáme. No a teď už stačí jenom trubičku na koncích odstříhnout, místo, kde je nejslabší, zkrátit ji tak na potřebnou délku. Vznikla tak trubička, která je velmi pevná, pevnosti se dá dokonce srovnat s dřevěnou čtou. Pokud chceme z novinových trubiček stavět konstrukce, máme dvě možnosti. První je vázat jejich konce k sobě nití a zakápnout lepidlem, ale ten je dost pracný a zajišťuje patřičnou pevnost. Druhá možnost je spojovat je šroubky. Proto si napřed musíme vytvořit na koncích papírových trubiček otvory. Nejlépe se to dělá pomocí výsečníku, což je vlastně kovová trubka s naostřeným okrajem, plastové podložky, kladiva. Spustíme papírovou trubičku na konci, položíme ji na destičku, opřeme výsečník a v trubičce máme otvor. To samé uděláme na druhém konci, jenom musíme dbát na to, aby byly obě sploštění stejně rozličená. No a nyní máme vše připraveno pro to, abychom mohli sestavovat konstrukci. Pokud nemáte výsečník, můžete udělat otvory i kancelářským dírkovačem, ale u něho dost často se otvory nepodaří udělat doprostřed trubičky a musí se trubička zkracovat zbytečně. Já používám výsečník o průměru 4 mm, což odpovídá kancelářskému dírkovači, a spojování potom provádím šroubky taky o průměru 4 mm. To znamená, spojím si k sobě na šroubek naváču podložku, protáhnu jednou, druhou, třetí, případně dalšími papírovými trubičkami, nasunu druhou podložku a zajistím matičkou. Tímto způsobem můžeme k sobě spojit velké množství papírových trubiček, takže velmi slušně drží pohromadě a jednak můžeme vytvořit spoj, který je v rovině, ale bez větších problémů můžeme i jednu z trubiček ohnout do prostoru a vytvářet tak 3D konstrukce.